Vítej u dalšího, trošku výjimečnějšího videa. Po předchozích dvou dílech naší top 10 série, kdy jsme si rozebrali ty nejlepší RPG a FPS hry, je potřeba se podívat také na něco z jiného soudku. Protože když se řekne hraní her, tak se každému vybaví hraní na počítači nebo na konzoli. Jenže spousta lidí zapomíná také na mobilní gaming. Takže pokud i ty ujíždíš na mobilních hrách a ve škole se třeba u hodiny biologie nudíš stejně jako já, tak si na správném místě. Než se ale do toho pustíme, nezapomeň nás podpořit lajkem, pokud se ti video bude líbit, a také kliknout na tlačítko odebírat, aby se měl jistotu, že ti žádné nové video neuteče. Bez nějakých dalších komentářů se tedy pojďme kouknout na žebříček těch nejlepších mobilních her, které si můžeš zahrát zdarma na svém telefonu. Naše 10. místo bude spíš pro zastánce puzzle games. A proto si zde zmíníme již 3. díl z herní série Faraway, který nese pod název Arctic Escape. Jako tomu bylo již v předchozích dílech, znovu tě čeká spoustu jedinečných levelů, questů, postupné objevování záhad, které jsou doprovázeny originální uklidňující hudbou a s brusu novým zimou promrzlým biomem. Hra ti nabídne velké množství hádanek, které jsou po celou dobu celkem triviální, a tak by pro nikoho nemělo být žádný velký problém hru dohrát bez jakýchkoliv obtíží. No, pokud by se mezi námi přeci jen našli tací, co by si nevěděli rady a začali být opravdu zoufalí, tak máš samozřejmě možnost využít několik nápověd, kterých můžeš mít po zakoupení plné verze hry za necelých 100 korun neomezené množství. Plus se ti odemkne několik levelů navíc. Hra je dostupná jak na Androidu, tak na iOS. Mezi naším žebříčkem si své najdou i milovníci rally. Pro ty tu máme na 9. místě hru s názvem Best Rally, která je bohužel dostupná prozatím jen na iOS. V této jednoduše graficky zpracované arkádě tě nečeká jiný soupeř než ty sám. Teda až na pár překážek na dráze, se kterými by si každý zkušený závodník měl pohrát. Cestu ti budou blokovat pneumatiky, olejové skvrny, skokánské můstky nebo třeba díry uprostřed dráhy. Naštěstí ovládání je tak minimalistické, že by se z žádné z překážek neměl zaleknout. Na ovládání ti totiž stačí pouze dva prsty. Hra ti nabídne přes 30 okruhů a 3 bonusová auta, která se bohužel musí zakoupit. Celá hra se dá ovšem pohodě dohrát s prvním základním autem. No, a pokud se chceš vytáhnout se svým odjetým časem svým kamarádům, tak neměj strach. Hra ti nabídne také leaderboards, achievementy a krom toho můžeš své přátele vyzvat a soupeřit s nimi o to, kdo bude rychlejší. Pokud jsi se někdy zavíral do světa mobilního gamingu, tak víš, že Altos Adventure je jedna z nejoblíbenějších her, kterou lze stáhnout na telefonu. No, my zde uvedeme její pokračování, a to Altos Odyssey, kterému patří krásné 8. místo. Ti, kteří hráli první díl, moc dobře ví, že se jedná o takzvanou Endless Runner Game. V překladu to tedy znamená, že běžíš, dokud to nepokazíš a neumřeš. Tvým úkolem bude opět získat co nejvyšší skóre, ale nemyslíš si, že to bude tak lehké, jako tomu bylo u předchozího dílu. Vývojáři za tu dobu čekání přidali opravdu mnoho věcí, které ti hru obohatí a donutí tě hrát dál a dál. Altos Odyssey se odehrává v písečném biomu, plném deště, písečných bouří a občasných tornád, což tě obohacuje nová originální hudba. Ve hře opět nechybí spoustu triků, ať už je to normální jump, flip, nebo nově třeba odraz od balónu. Za mě osobně je Altos série jedna z nejlepších her na oddych, takže pokud máš Android, můžeš si tuto hru zcela neomezeně vychutnat zdarma. Majitelé iOS zařízení si bohužel zaplatí necelých 5 dolarů. Na našem 7. místě v žebříčku se umístila hra, která je známa hlavně z počítače, a to Ark Survival Evolved. Tento titul ti nabídne všechno, co by si měl od správného survivalu a portu na mobil očekávat. Klasicky se ocitneš jako trosečník na tropickém ostrově, kde se o sebe musíš postarat, postavit si přístřešek a vykraftit zbraně. To vše ti budou znepříjemňovat množství různých dinosaurů. Můžeš si je buď lovit, nebo ochočit. Je čistě na tobě, jak se s těmito monstry vypořádáš a jaké s nimi máš úmysly. Oproti počítačové verzi tě vývojáři neuchodili o vůbec nic. Najdeš zde úplně všechno, včetně kvalitního grafického 3D zpracování, na které bohužel budeš potřebovat trošku silnější zařízení. Mobilní verzi samozřejmě nechybí ani kvalitní multiplayer, který podporuje crossplay operačních systémů Android a iOS. Velkou výhodu oproti počítačové hře hraje cena. Hru je totiž možné si na obou zařízeních zahrát zcela zdarma. Pokud se ti nezalíbila ani jedna z her a máš radši nějakou PvP hru z válečného prostředí, tak ti rozhodně nemohla uniknout hra Blastlands, která si zasloužila 6. místo.
Tento titul ve skutečnosti není nic nového. Svým gameplayem se dost vyrovnává již dobře známým EO hrám. Uvádět příklady je asi zbytečné, protože je toho takové množství, že si určitě aspoň na jednu z těchto her tohoto typu vzpomneš sám. Blastlands je jednoduchá hra z válečného prostředí doprovázená zajímavou hudbou. Tvým úkolem bude zabíjet ostatní hráče, sbírat loot, díky kterému budeš levelovat a vylepšovat, až se z prostého pěšáka stane třeba pořádný tank. A to až v několika módech. Už od spuštění máš zpřístupněný free for all a postupným zlepšováním a levelováním se ti odemkne team deathmatch nebo domination. Hra je momentálně v předběžném přístupu a vychutnat si ji můžeš na Androidu i na iOS úplně zdarma. Dostali jsme se do půlky našeho žebříčku. To znamená, že hry, které tady zazní, vystačí i těm nejnáročnějším mobilním uživatelům. Pokud se ti již zmiňované rally nezamlouvá a radši by si sáhnul po nějaké pořádné závodní hře, plné bouraček, typického upgradeování aut a lepšího grafického zpracování, tak máme pro tebe Asphalt 9 Legends. Pokračování již známých dílů Airborne a Asphalt Extreme opět přineslo pár zajímavých změn. Největší změnou je asi nová možnost ovládání s názvem Touch Drive. Tato nová funkce ti umožní hru v klidu ovládat třeba při chůzi nebo jízdě ve MHD. Nejedná se totiž o běžné otáčení zařízení za účelem zatočení, ale zde ti hra bude zatáčet úplně sama. Tvým úkolem je pouze slajdovat po obrazovce a díky tomu se přesouvat ze strany silnice, aby si chytil třeba nejrychlejší stopu nebo nějaký item. Dostaneš několik desítek různých tratí, přes 50 nejrychlejších vozidel světa a kvalitní multiplayer. Hru je možné stáhnout na oba operační systémy zdarma. Další hra, o které se budeme bavit, je od společnosti Vivid Games a nese název Mayhem Combat. Můžeme ji řadit mezi klasické fighting games a zřejmě z toho důvodu se dostala na vysloužené čtvrté místo. Gameplay je nastaven na podobném principu jako již velmi známá hra Tekken, která vyšla snad na úplně všechny platformy. No, pokud ti Tekken omrzel a chceš sáhnout po nějakém podobném žánru, tak pak je Mayhem Combat pro tebe to pravé. Hra ti nabídne pěkně zpracovanou grafiku, lehké ovládání a 4 herní módy, včetně zajímavé single player kampaně. Bojuj proti protivníkům 1v1 nebo si vytvoř celý tým ze svých nejlepších bojovníků a znič všechny nepřátele. Mimo to tě čeká spousta zbraní, skillů, ale i vylepšování postavy. Hra má mimo to velmi dobře propracované mapy s různou tematikou, takže se třeba podíváš na Golden Gate Bridge v Kalifornii nebo do tmavé uličky plné kriminality. Najdeš ji zdarma na obě mobilní zařízení. Konečně jsme se dostali do těch top 3 a řeknu ti, výběr těchto her už vůbec nebyl jednoduchý. Po dlouhém rozmýšlení jsem se rozhodl na třetí místo postavit Darkness Rises, kterou si můžeš zahrát na Androidu i na iOS zdarma. Hra disponuje akční third person RPG žánrem, které tě zavede do temného fantasy světa. Velmi kvalitní grafické zpracování ti nabídne vytáhnout ze hry ten nejlepší zážitek a osobně bych ti doporučil si hned při spuštění vybrat jednu z ženských postav. Nebudeme se nic nalhávat. Mezi chlapama vývojáři na tvorbě ženských předností očividně nestrávili málo času. Takže co může být lepší, než si kvalitně zahrát a ještě k tomu mít pěknou podívanou. Co se mi na hře osobně velmi zalíbilo, tak místy připomíná známou hru Dark Souls. Možná to je právě ten důvod, proč je na našem žebříčku až na třetím místě. Darkness Rises umožňuje hraní s přáteli, ať už v dungeonech nebo třeba v PvP. Titul má jednoduché ovládání a aby toho nebylo málo, hra skrývá také jedno zajímavé tajemství, kterého si může všimnout jen ten největší hráč. Při některých cutscénách nebo dialozích můžeš zaslechnout velmi známé hlasy, mezi které se řadí například Ciri z Witchera 3. Pro milovníky Battle Royale módu, ale třeba i odpůrce PUBG a Fortnite, pokud se tu tací najdou, tu máme hru s názvem Blastlands Royale. Ve skutečnosti se jedná o velmi zjednodušenou mobilní verzi již zmiňovaných titulů. To ovšem neznamená, že by ve hře něco mělo chybět. Ne, Battlelands Royale nabídne úplně všechno. Od velkého počtu zbraní, itemů, airdropů a mnoho dalšího. Ochuzená samozřejmě nebyla ani o hraní s přáteli. A tak si můžeš hru vychutnat například ve dvou, nebo rovnou v celém squadu. Mimo to máš samozřejmě možnost zakoupit si Battle Pass, který je dostupný buď za nastřádanou herní měnu, nebo za reálné peníze. Ten ti také otevře velké množství skinů, padáků nebo třeba emotikonů.
Zkrátka, Battle Royale, jak se patří. Jediný rozdíl je, že zde najdeš maximálně 32 hráčů, díky čemuž je hra svižná a trvá přibližně 5 minut. Takže se z ní stává ideální volba, pokud například čekáš na autobus, nebo v televizi zrovna běží reklama. No, možná i dvě. Co je zde oproti titulům stejného žánru trochu netradiční, je úhel pohledu. Nečeká tě žádný third nebo first person view, ale zajímavý pohled z vrchu. Hra ti díky tomu nabírá opět nějaký doušek originality. Dostupná je samozřejmě zdarma na obě zařízení. Pomalu se dostáváme na konec našeho videa, ale ještě než se podíváme na první místo, tak tu máme pár her, které se bohužel nevešly do našeho žebříčku, ale i tak si zaslouží zmínit. Pokémon Quest. Pokud tě někdy omrzelo známé Pokémon Go a radši by si zahrál něco z pohodlí domova, tak tu máme Pokémon Quest. Jedná se o klasickou RPG hru s velmi jednoduchou grafikou podobající se svým designem hře Crossroads. Hide Online. Další hrou je typický příklad žánru Hide and Seek, která nese název Hide Online. Pust se do hry buď jako prop, nebo jako hunter. Najdi si nejlepší skrýš, kde budeš moct vypadat co nejméně nápadně, nebo naopak hledej věci, které vypadají podezřele. Silly Walks. V téhle hře si doslova budeš hrát s jídlem. Tvým úkolem v tomto jednoduchém dobrodružném žánru je vysvobozovat své chutné kamarády před zlým ďábelským mixerem. Ale bacha, tak jednoduché to nebude. Čeká tě spousta pastí, nástrah, se kterými si budeš muset poradit, ale co bys neudělal pro záchranu smutných jahod, že? A je to tady. Hra, na kterou si čekal. Konečně jsme se dostali na konec našeho žebříčku. Na první místo jsme umístili hru, kterou si také můžeš dopřát na obou zařízeních zdarma. A jedná se o titul s názvem Space Pioneer od již zmiňované společnosti Vivid Games. Tvým úkolem bude procestovat obrovské množství planet a zničit základny, které jsou okupovány mimozemšťany. No, sem tam narazíme i na nějakého toho bose a to už taková sranda nebude. Hra má jednoduché grafické zpracování a lehké ovládání. A po celé dobrodružství tě bude doprovázet tvůj malý robotický kamarád. Prozkoumej všechny druhy flóry a fauny, které si pro tebe vývojáři připravili, a obsaď a znič všechny základny. Čeká tě spousta zbraní, itemů, vylepšování, ale také velké množství různých nepřátel. Ale proč právě tuto hru jsme umístili na první místo? Potom, co jsem poctivě projel snad celý obchod, hledal hry tohoto typu, jsem zjistil, že tento titul nabral na mobilních zařízeních celkem na originalitě. Těžko totiž najdeš hru s podobným žánrem, která bude mít tak kvalitní zpracování. Space Pioneer zkrátka nasadilo příčku hodně vysoko. A vůbec bych se nedivil, kdyby apeloval na jednu z nejlepších mobilních her roku. A tímto jsme se dostali na úplný konec našeho videa. Upřímně, dlouho jsem přemýšlel, jestli do toho našeho žebříčku zařadit i známé hry jako PUBG nebo Fortnite. No, z důvodu velkých dohádů ohledně těchto titulů jsme se radši rozhodli vyhnout se jim menším obloukem a zaměřit se spíše na novější hry. To ovšem neznamená, že by si také nezasloužili nějaké to čestné místo. A co na to říkáš ty? Myslíš si, že nějaká hra tady chybí? Líbilo se ti naše video? Napiš nám do komentářů tvůj názor a zároveň nám můžeš dát vědět, co bys si přál, aby bylo v dalším videu. Zároveň nás dost potěšíš, pokud klikneš na tlačítko like, odběr a zazvoníš si na zvoneček. Přece jen, taky je to zadarmo. Prozatím ti děkujeme. A neboj, rozhodně se neloučíme na dlouho. Již za pár dní tě čeká další video nadupáné tím nejlepším, co nám herní průmysl přináší. Tak se měj a zatím zdar.